Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. S každým dalším dílem a s každým dalším načtením nějaký té pozice uložený se děsím toho, že to otevřu a tam bude, tento save není kompatibilní. Což ono to tam bude, ono to bude ale načíst, že jo, ale možná to bude dělat neplechu s tím, jak se blíží nějaký to vydání toho nového DLCčka a hlavně toho patche, protože oni vždycky vydávají DLCčko s tím patch, takže jako část změn je free, část je placená, no prostě je v tom binec. No a co my tady budeme dělat? Co já jsem se tady tak jako chvilku rozlížel, ale zatímco jsem telefonoval, takže jsem toho jako moc nevymyslel. Koukám, že nemám moc influence. S tím bych potřeboval, a to říkám furt, že s tím potřebuji něco udělat, jenže já s tím nevím, co mám dělat. Ty frakce, že samozřejmě. Bychom museli nějak jako bychom museli nějak si naklonit ty frakce. Když se podíváme, tak musíme asi řešit ty jejich červené věci, že jo, nejdůležitější jsou jakoby no current effect on faction happiness, no current effect, no current effect, no current effect, failing to allow for offensive warfare with this please, position ourselves as the rival of at least one neighboring empire will please. Ok, no, Natfunkan si můžeme dát jako rivala, ale to teďka se mi nějak, já nevím. Chce ten správný moment vychytat, kdy budeme útočit. Bych chtěl fakt to jejich flotilu překvapit a zničit ji a pak bychom měli volné pole působnosti, ale to bude no current effect. Tady mají dva. Synth Envy. Seeing other empires parade any kind of robotic pops around with no domestic equivalents on any of our words is sure to this. Please, the Academy of Science. Jo, takže oni prostě závidí ostatním říším, když předvádí své nejnovější androidy a roboty a podobné věci a my nemáme ekvivalent, tak prostě jsou naštvaný. Okay. Dobrá, a můžeme udělat něco, hele, tohle to vypadá. Born Equal. Refraining from enacting... Tohle to mi vždycky strašně připomíná takový ty scénky, to je úplně mimo teda, ale jako je podobný princip, scénky v cirkusu, kdy ten clown tam má ty dlouhý tyče, nebo dlouhý ty tyčky dřevěný a na tom se mu točí ty talíře a snaží se je všechny jako udržet ve vzduchu a prostě... Nebo spíš ještě jako, ono to je jiný, tady já něco změním, třeba tady, a ono to naštve zase ostatní, že jo. Řekněme, že tyhle si možná nakloním, ovšem když dám Born Equal a Free Movement, já bych potřeboval, nad 60 myslím, že ne, to začne produkovat influence. Počkej, ne, je to tady? Born Equal, to je jenom 5%, Free Movement. Base multiplied by 14 due to support of level, ok. To se podpora těch frakcí, jo. Dobrá, prvních pár minut tady budeme zkoumat frakce, ale je to potřeba to dělat. Já se omlouvám všichni, kdo čekají na piu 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 akci, ale Bleeding Edge. To mají samý plus. Co když těm Synth and Traditions staying ahead of the curve, allowing fellow empires to be more than equivalent. OK. Takže ty nemají problém s tím, aby někdo byl equal. Jako, aby byli tihlenti. Leviathan Slayer, to bychom mohli, ale na to teďka nemáme úplně... Local, jo, to jsme koukali, Imperial Hegem. Installing ourselves as the overlord of one of more foreign powers will please. No jasně, oni v tomhle současném stavu to nemá žádný efekt, ale když to splníme, tak to bude mít pozitivní efekt. To je takový to jako, že to, když se to neděje, tak je to v pohodě, nevadím to, že to není, ale když se to dít bude, tak jsou z toho nadšený. Dobrá, s těmhle s tím úplně jako nevadí, že se nic takového tady. A těmhle s tím Federated, to se nám povedlo. Recent Enlightenment. Indirect Legalizing a passive study stands on a native interference will please the Alien Justice Coalition. Já myslím, že jim by nemělo vadit, že budou všichni si refraining from acting policies that favor the rule born equal allied will please from the enacting policies that favor the ruling allied. OK, to najdu kde. Já jsem tady úplně do té politiky nikdy jako nepronikl. To nebude tady, to bude spíš v... To nemáme. Jo. Kdyby ještě někdo říkal, že má... Někde se psalo? Nedole. Bude někde tady. Hele, bychom mohli dát nějaký kampaně rozjet. Leader experience, consumer goods, healthcare, pop growth. Dáme tohle určitě. Tenhle edikt. A... Tady by mělo být někde First Protocol Contact, Initial Artificial Robotic Worker, Core World's Population. To znamená, kdo může být na našich tady těch planetách. Refugees, Refugees Welcome. Slavery Purge. Dobrá, ale to tady nikde neukazuje, jak mám zajistit tu... Není to v těch, není to v právech? To bude v právech, ne? Bude tady. Population controls, colonization forbidden, military server limited, living standards. Počkej, jaký to má nevýhody? Jo, consumer goods use. OK, hele, nastavíme jim to, změníme práva. Budou full citizenship. Jasný. Vítejte všichni mimozemšťané, mimo... jak se jmenuje ta naše planeta? Mimo... Jo, Země, sakra. Po 46 dílech nebo kolika... tak nic. 11 populace Sildéanů. I když jsme spolu bojovali, musíme zahodit své neshody a přijmout... Chemical Bliss, Pop Resource Production, to je docela. Decent Living Standards, Social Welfare, Utopian Academic Privileges. Tohle je dobrá, to je dobrá skladba. 69 Isravanářů tady je. Tě musíme nastavit full citizenship. Jo, oni mají impoverished conditions, proto mají minus 10% happiness. Nastavíme jim social welfare teďka. Nebudou úplně jako full, ale nastavíme jim takhle. Na nás to bude stát těžký prachy, jako, ale těžký prachy. Zvlášť u nich. Takže tady zatím... Colonization allowed. Nope. No population controls. Migration... Controls enabled. Zatím si zůstaňte na těch svých planetách. Jen by mě teda zajímalo fakt jako, kde je tady... Species can only produce armies. Full military service. Species can produce armies, generals and admirals. Ne, do vedení je nechceme. Do vedení fakt Isravanáři nechceme. To... On by tam mohl být někde jako špion nějaký nebo něco. Servitude. A co můžeme nastavit? Jo, tady se to dělá jinak vlastně. Nic, dobrá. Kolik máme neolidí? Full citizen, decent living standards. No zvedneme vám to, jasně. Jasný, všichni jsou happy, ale furt jsem nenašel to, co oni chtěli, jakože to narození, nebo od narození ty práva. Možná je to, počkej, možná je to součástí full citizenshipu? Each and every individual of this species is a team member of human society. Nevím, teď to odpauzujeme a to bude sranda. Ale schválně, jak to půjde dolů. Ono by to teoreticky mělo jít nahoru, ne? Jako lehce taky, protože já jim sice, já sice budu mít jakoby větší spotřebu, tamto consumer goods, ale tím, že se jim zvedá happiness, tak oni budou víc produkovat. Takže by se to minimálně mělo vyrovnat. Ne-li by se mi to možná mohlo navýšit. Jak to tady vypadá teda? Jim se trošku bude zvedat happiness. Jo. Rivalové. Ale dáme to pomalejc. Tady se děje něco v tomhle tom? Asi ne, zatím. Doufám. Jako doufám, že to zůstane minimálně při... What the fuck se děje? Jo, army, ok. No ale Sildéané mají úplně nejvíc happiness. Dobrá. Jdeme upgradeovat ještě bara... Tady nějaký... Tady nemůžeme, tady můžeme. Unemployed. Když se to tady staví, tak vydrž. Co je tohle zase? Au, cizí říše si nárokuje... Proč mě to nepřesune na ten systém? Cizí říše si nárokuje... systém... Virdamon. No, ale jako, že by mě to přesunulo na Virdamon. Kde je Virdamon? Je to Commonwealth of Men, což je tady to druhý lidská říše. Což je teda od nich ne úplně hezký. Kde je Virdamon? Co si nárokujou? Kde si to nárokujou? Dá se to tady někde vyhledat tady. Jo, tady. A, tohle? Ha. Šmejí. A další. Ou. Nešmet. Ou. A další. Ugarasty. No počkej, tak to je zrada, ale. To je veliká zrada. Sakra, my budeme potřebovat novou flotilu. My tady nahoře nemáme žádnou flotilu totiž. A mě se tam úplně nechce jako přesouvat. Dobrá, uděláme to jinak. Jak to vypadá tady? Kolik máme? Dobrý. Jaký jsou tady obrany? 6600. 5000. Proč je tady jenom 5600? Jo, ok. Tady je... 4200. He? Oh. Já tady mám dvakrát tohle, sakra. Dobrá, to bychom mohli upgradeovat na Fortress, když je to u té Trimory teda upřímně, takže takhle. A jo, OK, to znamená ale, že tuhle flotilu teda přesuneme nahoru. Nataša Petrenko pojede sem, protože tohle se mi jako nechce líbit. Tohle se mi vůbec nechce líbit, co se tady předvádí Commonwealth of Men. Co se nám postavilo, kde to je? Jo, tady, ok. Tohle je co vůbec? Jo, to je ten mutak, to jsou tihle. S těma obchodujeme už. Jo. OK. A ty pojedeš kam? Co budeš dělat? Kde budeš co dělat? Nic, budeme to asi spojovat. Máme... Starbase potřebujeme zvednout. Ale máme influence nějaký navíc. To tady pojď to tady dostavět. Výborně. Tak, a jak jsme se teda... Tady na tyky... Jo, dobrý, tady to stoupá trošku ta nálada těch lidíček, to je krásný. A musíme trošku zaměstnat ty nezaměstnané. Nejprve zřejmě bych to tak viděl, to znamená určitě tohle první. Kolik je tady vůbec? 1, 2... 3. A to je hlavní budova. Nice. Je to hlavní budova? Je to hlavní budova. A tady je betariánská, no to znamená, že tady postavíme... Nepostavíme to, už je tady postavený? Ne, to je Činklinek. Energy Nexus, modifier, 20%, to už je tady postavený, takže to nemůžu asi postavit už. A dobrá, tak normální powerplantku tady postavíme. To je jedna věc. Druhá věc, tobě postavíme Paradise Dome. Je tady Paradise Dome? Není tady Paradise Dome. A tobě postavíme... Jídla máme dost, jídlo nepotřebujeme úplně, takže to smažeme. Máme tady Stronghold. A kdyby mi s tím přestal ukazovat, že mi... Proč to najednou ukazuje vlevo a předtím vždycky ukazuje vpravo? Unrest, v pohodě. Hí, přestali rebelovat, to je super. A... Tady ti postavíme něco jiného. Planetary Shield Generator. Generátor. A jo, to by šlo. Jasný. To by tady postavíme Basic Science Lab a to by tady taky postavíme Basic Science Lab a to by tady taky postavíme Basic Science Lab. Tak, to by šlo. Zatím to pustíme, nic tady dál nestavíme. Cognaty nám vylevloval, hezké. Tebe vyupgradeujeme, tebe proč ne? Na Lajkutu, ty kráso, na Lajkutu to teda frčí. Tohle ale musíme rozhodně opravit. Jako první. Tady postavíme popku. Sildéánský následovník kanátů, nebo vyhlásováku adnoranskému syndikátu, no tak to bude zajímavé. To bude zajímavé, hlavně když nevyhlašují válku mě. Tady budeme potřebovat rozhodně tyhle ty srandy. Přemůžu. Aha, já jsem to stavil tady, ok, tak nic. To je jedno. To je jedno v jakém pořadí, hlavně, že to... Titán! Titán! Oh. Co dál ale? Engineering, Unlocks nový, to by chtělo. Battleship building speed, Co je tohle? Červený. Synthetics, Android Assault. To jsou syntetikové. To je další populace. Ale já je furt držím na robotech, já je nechci. Dobrá, vylepšíme tohle. Máme, jsou zastaralí, potřebujeme je. O, prosím pěkně, ship designer. Jak to vypadá? To je malé. No, není to tak malé. Ten náhled takový malý, jako takový, jako... Jo, to ne, to je dobrý, destroyer, jo, to už je hezky velký, jo, křížník, to je pořádná lodička, battleship a titán, takový Ten náhled prostě. A tak nic. A je to malý, anebo je to... A ty krásu, to je dobrý. A... Udělám U3600. Uděláme super laserovej. Píši to takhle. Uděláme vyvážený štíty pancíře. Auxiliary fire control. Proč ne? Dáme tam. Reaktor booster nepotřebuji. Regenerative periodic beam. Oh, ne, Perdition beam, co to je? Damage 5 až 10 tisíc, what the fuck. OK. Co je tohle? Shield dampener. Effects on hostile ships minus 25%. Fire rate minus 10%. Ty kráso, štíty jim dáme do haje. Pegasus, to je výborný název. Battlestar Pegasus. Titan Pegasus. Pegasus class Titan. To zní strašně dobře. Co tady dáme teda? Gauss canony. To jsou large, všechno to je large. Proč je tohle jenom... Jo, to je rail... Proč je tak... pitomně udělaný? Můžu se přiblížit? Já se ani k té lodi nemůžu přijít... Hej, to je... To mě trošku jako sejří lehce. Dobrá. Zkusíme takhle. A my jim snižujeme štíty, to znamená, nemusíme dělat takovou damage štítům. Tohle to fakt nedělá moc velkou damage štítům. Yes. 4474. A vystavíme to na Beehumu, prosím, pěkně. Vystavíme to na Beehumu. Nebo taky ne. To potřebuje jít Citadela a musím tam být Titan Assembly Yard. No do prkínka. To jsou mi novinky. Upgradeujeme na Citadelu. 4875, no ty kráso. Tak dobrá, Beehum bude první stanicí třídy Citadela. Já tady nemám ty. Hele, můžeš letět sem a... postavit to tady. Dík. Jo, to by se podařilo tohle. To by se to podařilo vykoumat. Hele, už to tady to, parchant. Ředitel generál Jiro Nakagawa vylevloval, výborně. OK, hranice otevřely. Nevím, jestli tam pojedeme na dovolenou, ale asi ne úplně. Tady mají taky ještě nějaký územíčko. Počkej, tady to má Adnoran, ale... zvláštní. Dobrá, dobrá, kde je ten? Tady jsou seřazený ty lodě, to je hustý. Počítač to tady takhle seřadil. Co oni dělají? Dělají něco? Ne, nic, koukají. Dobrá, v pořádku. Oj, tady musíme upgradeovat. Něco, aby se neřeklo. Construction project concluded. Tady to vyčistíme. Tady ti postavíme laborku. Ale třeba upgradeneme. Máme tradici, takže další půl hodina výběru. Ne, my musíme buď to diplomacie, anebo prosperita. Takže diplomacie. The amount we contribute towards counts for twice as much. To není špatný. Takže to množství, které přispíváme do té federace, jakoby té letky, tak je zdvojnásobeno. Nebo jako počítá se jako dvojnásobek, to znamená, my dáváme stejné množství, ale je toho dvojnásobek. A unity output is increased by 5% per member of our federation up to maximum. Takže za každého člena v naší federaci získáváme 5% do výstupu unity, což není úplně zázrak. Habitability, OK, tohle je alternativa výzkumu, dále následuje experience, dále následuje... Kdykoliv vyzkoumáte novou technologii, získej unity v hodnotě 3 měsíců. 3měsíční produkce. Šlo je docela dobrý, ale... Já mám i prosperity adoptovaný a to jsem... shipyard build speed increase, energy output. Tohle budeme potřebovat, takže jdeme na to. Jsme v plusu! Haha, konečně. Po dlouhé době. Výborně, výborně. Tak, dále se ale stále nic jako neděje. Mě úplně teďka v tuhle chvíli jako nevadí, abych pravdu řekl, ale... máme nějaký volný? Máme garantium volný. Jak jsme na tom s diplomací teda? Čekej. No? Jediný, kdo je, tak Jasgavas. My jsme spolu jako v pohodě. Pak tyhle, se kterýma obchodujeme. Ale všichni ostatní... Commonwealth, úplně totálka. They have castles belly on us. Oh, shit. Natfunkan, kde je Natfunkan? Tady. They have Casus Bellionas. Všichni mají Casus Bellionas. Oni jsou ekvivalent? What the hell? Ne, Fleet Power je. Naval Capacity je ekvivalent, ale Fleet Power je inferior. Já bych je sice mohl všechny jako... porazit, ale nevím úplně kam soustředit své síly teďka. Dodělat Sildéanskou... Kde máme vůbec claimy nějaký? Jo, my máme claimovaný Volgún. Ty jejich planety máme claimovaný. A ještě bychom potřebovali... tohle. A Keptu. A Porimu. Oni mají taky claimovaný. Zaniu. Co kdybychom jim dali counterclaim? Dáme jim counterclaim. Abychom měli co aspoň jako dobývat, že jo? Když to... Já můžu jako dát víc... a nemůžu přidat, jakože přihodím ještě claim, ale nemůžu přidat, když jsou to mý spojenci váleční. OK. Dobrá. Rivalita. No počkej. Počkej. Tak jo. Sildánský successor, OK. Jsou rivalové. Taky feťák, všichni ty lidi jsou feťáci tady. Kde máme tu naši flotilu? Naše flotila je na místě. 21 000. Sektor nemá suroviny. Co zase oni nemají energy kredity, že jo? No jasně, že nemají energy kredity. Něco vám dáme. Něco vám dáme, aby se neřeklo. 19 000. Uqualon Prime. Hele, soustřeďte se teďka na energy, děkuji. Jo, to je tohle. A tady má 24 000 flotilu. A, ok. Co tady potřebujeme? Engineering. Těžce potřebujeme engineering. Dobrá, dobrá, dobrá. Máme +3 influence, to se nám zvedlo rivalitou. Tohle nám kleslo mírně. Ne, tohle nám je. O 1 desetinku nám něco kleslo. Jak jsme na tom s tou válkou? Kdy můžeme vyhlásit válku? To bylo 10 let, že? A... 98. 3 roky ještě. 2 roky. Už je prosinec. OK. 2,5 roku zhruba. Dobrá, to je krásný. To vyhlásíme. Urychlíme. Jasný, jasný, jasný. Tak, co můžeme ještě upgradeovat? Spoustu stanic, ale to do toho se mi nějak jako nechce. Tam se teprve dělá populace, no to nevadí. Na Nešmetu, jasný. Na Lajkutu, já myslím, že na Lajkutu můžeme upgradeovat, ale tohle je oprav. Zatím. A tady nemáme vůbec populaci. Šajt jsem se nevšiml. Nemáme robota někde na místě, kde by být neměl? Tady nemáme robota. Respektive nemáme lidi na minerálech? Takhle. Nemáme. Bych musel zase stěhovat. To se mi nechce stěhovat. Teďka. Jo, co tady teprve dělá? Hele, upgradeuj tohle. Upgradeuj. Tady je tolik práce, že tady... Tady... Udělej mining network. Tak, výborně. Počkej, ale můžeme ještě... Čistit? A můžeme ještě... Tak, Natfunkan, Active Sensor Link, no. To je docela blbý. To je docela blbý ten Active Sensor Link, jasně, New Research. Tak, co tady vyzkoumáme? Neutronový odpalovače, Guardian Point Defense, Phase Disruptor a Mining, ten Energy Credity plus 5% za 79 000 staníků, to asi úplně ne. Predictive Algorithms, Advanced Reactor Boost, já nepotřebuji Boost Reactor. Jo, a to Natfunkan mi nedá ten Active Sensor Link, Trade Deal, asi ne, hele, no. Asi jako, ani když mu dám Research, jo, ty krásu, ale já mám docela málo. A když mu dám Garantium, tak taky ne. Kolik minerálů by to stálo? Počkej, jak je Citadel Shifty za 1000? Ne, prostě ne. Ty krás, tak jsme slepí, no. Tak to je výborný, tak jsme slepí. To není dobré. Trošku zpomalím, protože na trojce už se začíná ta hra mírně trhat. My jsme dojeli sem a my pojedeme sem. Tady by to chtělo postavit základnu teda, ovšem... V současnosti na to úplně nemáme místo. Ale co se dá dělat, no? Musíme. Jídlo tady nepotřebujeme, takže si tady postav kamera. Nemůžeme tebe prohodit? Ním. Jasně, zbavíme se jídla. No. Construction project concluded. S tou flotilou budeme dělat. No, s těma dvěma flotilama. Počkáme na ještě 2 roky a uvidíme. Pak to dobijeme snad konečně. Isravanář padne. Teoreticky bychom mezi tím mohli dobít co nejvíc těch systémů, ne? Nemohli. Co kdybychom tuhle flotilu vzali a poslali ji takhle? Já bych chtěl mít tohle spojený aspoň. Takže by šla sem, už jsme zase v mínusu. Jak vypadá stavba na Beehumu? Jak probíhají konstrukce? 22 sekund, to je krásné. Okay. Citadela a... Cože tam potřebujeme? Titan něco? To je tady nebo? Tady to není. OK. Starbase is building Titan Assembly Yard. Starbase má building. Titan Assembly Yards. Žádnou takovou... budovu tady nevidím. OK. Dobrá, dobrá, dobrá. Se nám musí povést. Construction project concluded. To se nám musí povést a musíme to postavit. Ty krásy, by bylo super. Co je tohle za flotily? Kompakt na Etor. OK. Tady furt válčej, ale vypadá to, že jsme v klidu, takže... Ty vole, vypadá to, že jsme hodně v klidu, ty to tam teda pěkně dobývají. Vidím já klejmy jejich. Nevidím jejich klejmy. Ne, počkej, co to je? Jo, claim... Jo. Tam, kde je to vykřížkovaný. OK. Kolik vy máte, jakou vy máte flotilu? To nevidím. Musím zaútočit na tyhle sty. Půjdeme na Fujiao, aspoň budeme stejně daleko odsud a odsud. Dobrá. Taková vyčkávací teďka ta, kdo co začne. Mně se úplně nechce pouštět do něčeho, protože já se pustím do něčeho tady, nebo tady a začne to tady. A když se pustím do něčeho tady, tak to začne tady, že jo. A nechci úplně takhle daleko od sebe dělit ty flotily. Cruiser Hull Points plus 500, OK. Dík. Dobrá, dobrá, dobrá. Kolik máme rok? Hele, 98, takže potřebujeme ještě 3 měsíce. Mír, Natfunkan a Hirkeli. Změnilo se to nějak? Úplně jako ne. Dobrá, vypadá to, že bychom mohli teoreticky. Kde vás máme? Ještě ne? Už. Už, co se stalo? Hnedka jak to, tak hnedka se něco stalo. Nezaměstnanost. Isravanáři. Oni zavřeli hranice a ty flotily mi zmizely, že jo? Takže jsme pěkně v loji. Kde je nezaměstnanost? Tady. Taky neděláte. Co tady postavíme? Okej. Uzavřeli hranice a mý flotily jsou returns v červenci a v říjnu až do prkínka. Mezitím to zničí, ne? Natfunkan. Takže čekáme do července, do října, mezitím ale skončí epizoda evidentně. Tady tyho sildánský lodě tady. Co je tohle? Natfunkan. 16 000, 3700 Isravanáři. Federation Association request. Režim Hirkeli by rád kooperoval více s Ligou Slunce. Jo, oni ještě nechtějí vstoupit, ale chtějí jako společníka. Ano. Vítejte. Co se děje? Vůbec nevím, co se tady dělá. Liga Slunce hlasovala nabídnutí statusu společníka režimu Hirkeli. To je ono. My jsme nějak pro mě vyčerpaný už. Jo, už máme srpen. Dobrá, a kam mi teda dojela ta flotila? To by mě teda fakt zajímalo. Ta se ztratila ještě a to je tahle. Na zemi, samozřejmě, že na home station. To už jsem měl udělat dávno. Dávno předávno. Šulmak. Šulmak assigned to base. Tak. A ta druhá má taky. Se ani nedozvím. Hele, můžu upgradeovat za 3. Počkej, ne, vy si zůstaňte tady. Okej, dobrý. Je v tom binec, dámy a pánové. Jo, trhá si to. Ano, to je ta 3. rychlost. Takhle rozjetá hra už tu 3. rychlost úplně nemá ráda. Hele, 8. flotila se našla. Samozřejmě, že na slunci zase, že? Takže vás přiřadíme na Fuje. Kde Fuje? Jsem přeto Fuje, tady jsi Fuje, tak assign to base a jdeš tak. Dobrá, výborně. What the hell, co se děje? Uzavřeli mír. Tak jako, vybojovali jste někdo aspoň něco? Možná jo, nevím. Jedna věc. A my jsme nyní ve vedení té federace. Výborně. Teď nastanou velké změny, co? Zase mi zmizela flotila. At least one of her fleets gone missing in action. It will take some time. To je federační flotila, OK. Receiving transmission. Jasně, jasně, ano, díky, díky za energy kredity. Proč jsem najednou skončil tak v mínusu? Když jsme mu dali research agreement. What the hell? Ah. Nevím. To jsou jenom 4 korvety tady. To není velká flotila. Nevadí. Nevadí. Hele, schyluje se, k něčemu se schyluje. Úplně to cítím tady ve svých lidských kostech, ale musíme opatrně, protože nebezpečí číhá ze všech tady koutů, ze všech sektorů. Všichni nás nenávidějí. Hirkeli teďka začíná trošku jako... Chápe, že my jsme ta hybná síla v galaxii a že nás by si měli předcházet a že ti to patetičtí a méněcenný rasy úplně nemají šanci proti nám. Ani kdyby se spojili. Leda, že se spojili s Yondarem, ale to se nestane. Doufám. Prosím? Ne? Dobrá, takže snad přijmeme brzo dalšího člena. Rozdrtíme. No, otázka je ale, kde budeme útočit, protože my můžeme útočit tady. My můžeme útočit tady. A my můžeme útočit tady. A upřímně tady mi přijde, že se k tomu schyluje. Jo. To je ten problém. Já bych rád bojoval tady. Buď to s tímhle, anebo s tímhle. S Natfunkanem, anebo s tím Chanátem. Ovšem, já mám takový pocit, že dřív dojde k válce proti Commonwealth of Men. Lidi proti lidem se vykostí, takže kolik, jak jsme na tom se vztahama? Stále stejné, dobrý. Přední, ale teďka teda ten Isravanár si nějak dodělal, to jsem teda těžce prokoučoval, jak mi parchanti uzavřeli ty hranice a vyhostili mi ty flotily a hlavně jsem je zapomněl úplně, kde je mám píchnutý, že jo. Což mi připomíná teda ještě než odejdu, tak tahle flotila je taky Sun Station, což nebude a dáme tě na... Kam tě dáme, ty kráso? On to je kousek, ale... Simty Naska. Simty Naska. Tak a... Tahle bude na... Ta má Enast. Ale Enast... Jo, ten je tady. A to je fajn. Hele, dáme tě na Beehum. Dáme tě na Beehum, tam budeš v bezpečí. Tak, 17 000. Beehum. To je naše nejsilnější tady stanice. A ještě, když jsme teda u toho tady, tak nešmet. Shipyard, gun battery a... Ion Cannon. Boy. Tady můžu postavit teda ten jontový kanón. Ale se to ještě nepostavil. Hlavně na to si počkáme ještě do příštího dílu teda. Jontový kanón. Díky. A pak budeme stavit titán. OK? Pak budeme stavit titán. Paráda. Pro dnešek to bude vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Hydroponickou farmu tady asi úplně nechci, ne? Powerplant chci. Já možná vím, proč to ne, to nebyla ta Citadela. No, nevím. Nevím, proč jsem najednou zase minus 100. Nevím. Neřeším. Uvidíme. Příště třeba vás taky něco napadne, proč najednou mi to skočilo takhle do minusu. Mějte se moc hezky. Uvidíme se příště. Čau.